Tak milí lvi, co vy tady máte na prosinec tak nějak navíc a krásně? Vstup do života. No, tak to je teda parádní karta. Lvům se může tady v prosinci otevřít doslova brána k vysněným záležitostem. Nové začátky. Takže lvi a prosinec. No je. No je. Trojnásobně. Takže nejen tahle ta karta kouzelné mapy, milí zlatí lvi, která je o tom, že se osvobodíte od něčeho, že vyrazíte na cestu, ale ještě tady máte tuhle dvojí kartu vyjasnění. A jako bonus, a to už je opravdu úsměvné, je tady vůz. Takže dvojitě jste osudem vysláni na cestu. Tak to je paráda. Doufám, že máte jasno, protože dalo by se říct, že ten vánoční adventní čas vám splní to, po čem toužíte a k čemu jste připraveni. No ale vezmeme si to trošku po pořádku. Jste připraveni na nějakou změnu, ke které ale dlouho nemohlo dojít, protože nebylo tak úplně jasné, k čemu by vedla. A najednou to jasné bude. Z okolí k vám tedy mohou v prosinci přicházet nejrůznější nabídky, informace a situace, které vyjasňují to, co do té doby zůstávalo skryto. Obě tyhle karty vychází z mlhy, z oblaku, z něčeho, co zakrývalo pravdu nebo zakrývalo skutečný stav věcí. A to, co je vám dáváno, je vám dáváno jako dar. Dostáváte dar vstupu do nové zahrady a teď mi tady přijde úplně zvláštní, že tady vlastně vystupujeme z té zahrady tou branou do těch hor a tady dole máme ty hory. Je to jako když nejprve dostanete klíč, nejprve dostanete něco, čím si to odemknete a pak až teprve uvidíte tu pravdu. A bude vám jasné, kam směřujete, protože když se tedy oprostíme od toho, že nutně všichni lvi musí někam cestovat, něco měnit, stěhovat se nebo se nějak přesouvat, tak to může být i o tom, že vás opustí to, co vás brzdilo, že si sami v sobě tak nějak vnitřně zbalíte kufry, a už tam budete mít úplně všechno, co potřebujete na cokoliv dalšího. Že vám něco dojde, že se pro něco rozhodnete, že zvenčí přijdou informace takové, že všechna dilemata nebo křižovatky, které jste měli, budou vyřešeny. Je to i jako osvobození. Všechno to je vlastně jako osvobození. Dalo by se říct, že všechny ty čtyři karty jsou o osvobození z toho, co vás tížilo. A zajímavé je, že tady chybí ty emoce. Takže ať se vám bude dít cokoliv, tak by to mělo být na základě buď toho, že to budete vnímat jako osudovou záležitost, která přišla bez vašeho přičinění, ale dává smysl, anebo vy sami pohnete tím vlastním osudem tak, že budete naprosto
přesvědčeni o tom, že děláte správně, nebude tam ani stín pochybností, jestli to třeba nebylo ukvapené, nebo jestli to nebylo příliš pod vlivem emocí, ne. To je opravdu jenom o tom, že vám konečně něco došlo, konečně vám někdo pomohl k tomu, aby vám to došlo a vy se můžete hnout dál. Takže náhoda asi není ani to, že tohle je tak trochu lev, ta sfinga. Takže se vám mohou sjednotit i ty všechny záležitosti, kde jste si nebyli jisti, protože jste chtěli oboje, tak ne, teď najednou možná i budete moci oboje realizovat. Protože se najde způsob, jakým spojit ty dvě věci, aby táhly za jeden pro vás. Máte to ve svých rukou. Pořád mi přijde, že všechna ta řešení máte ve svých rukou. Že stačí se jen dobře dívat kolem sebe v prosinci a dobře interpretovat informace, které k vám přichází zvenčí. No, je to hodně silné. Takže lvům přeju hodně štěstí a těším se zase v lednu.